vážím vás u dnešního videa na hru Five Nights at Freddy. Já už jsem tu hru hrál, ale dáme pokračování, takže 3, 2, 1. Tak, jdeme na to. Hádám, že to zase nedám, jak jsem to nedával. Takže věřte mi, že nějak tu hru vůbec nic nejde. No, co už máme tady? Musíme ušetřit baterkou, protože s tím neušetříme, teda nenašetříme hodně baterky, co znamená, že asi teď do 1 hodiny budu potřebovat hodně baterky. Tak budu muset rychle prohledávat ty kamery, ať mi zůstane hrozně moc baterky. Freddy prognosí. Co je to jako lidi? No. Kde je? Šipko. To je tady. Tu máme Bonnie. Tu brdě. A to máme 3 hodiny ráno, abych měl zůstal na baterky. Takovou zavřu ty dveře. Ty brďo, vidíte ten plagát, tady se Freddy trhá hlavu, no to je unikátní plagát, že uvidíte. Ty bože. Tak, to je něco. Musí pane ta elektřina kolem mě. Ale možná to teď moc nakonec dáme, protože já jsem se díval na hodně youtuberů. Co to moc dalo? Jako páni si dali 4. noc. Musím počkat. Můžu fakt šetřit ty baterie. No. Kde je Freddy? 4% to už nemůžu dát. Energie jde. Sakryš. Proč toto? Ačkoliv jdeme na další hru, nebo asi prakticky jdeme znovu nějakou jinou hru, kterou bych mohl zkusit. Ještě mi potom napište do
komentářů, jaké z těchto her chcete. Takže máme tu Stickman, Dismount, Powder, Regame, teda. Máme tady spoustu her a vy mi řekněte průběžně, jakou hru bychom si zahráli, ale asi nejjednodušší mapka, asi hra, kterou bychom si mohli zkusit zahrát, bude FNAF 3. Vím asi, že FNAF 3 není moc oblíbená v uvozovkách, ale já, když jsem tohle už hrál, tak jsem si říkal, ne, to nedám. Vždycky jsem si říkal, co já mám jenom dělat. To je docela těžká ta hra. Vidíte tady, tak nevím, kdo ho mám, když mi pište do komentářů, kde na těch určitých kamerách se má, kdo ho mám vidět na určitých kamerách, protože se to dívám, to teď nemůžu najít. Dám se asi audio. Hele, jestli jste mi odplašili, ať už mě klene, tak si mě nepřejte. No, ty zvuky se mi nelíbí. No, asi tohle bude mé první videjko, které natáčím jako hru, protože musel jsem fakt dlouho brouzdat, než najdu nějaké ty hry, ale konečně jsem našel nějaký screen recorder, který mi pomáhá co nejlépe nahrávat tu obrazovku. A docela se mi taky hodí, protože hodně lidí používá Mobizen, já používám tý Mobizen, někteří používají Mobizen, ale musíte si fakt tu věc určitou, co potřebuje ten Mobizen, si musíte taky stáhnout. No, ale to už do počítače. Tohle má audio error, takže musíme rychle opravit audio David. A říkám, že toto není... To už není jako první noc ve FNAFku, jakýchkoliv. Tohle... On schválně rozbil ty ventilace, by musel vlézt do ventilací. A jak já to znám, tak já už vím, že když se rozbíje nějaká určitá věc. My mrkáme. Hádám, že to nějaké mrku umřem. Pes. Tak chlape. Buď chlap. Tak opravíme to. A když se ptáte, proč moc nemluvím, tak jde o to, že já se taky docela bojím té hry, protože jak vy mě asi už znáte, tak já na hororové hry asi moc možná nejsem. Záleží na tom, jak já vlastně jako ty hry zvládám. Hlavně, že teď na mě bachne, protože on tady má prošel. A celý mám Springtrapa, tak on by mě teď bude asi vykukovat. A dám, že bude někde něco hledat. Se bojím lidí. Se normálně bojím lidí, že... Nepříhej mi tady. Ne ve ventilaci. Asi to bude error. Já dám reboot, ale. Jak já znám tuhle hru, tak asi jak to hned dám pryč. Dělej. Ježišmarja. No lidi, já už to tady ukončím, takže uvidíme se zase u příštího videa. Ahoj a čau. A napište mi, kterýhle jste se pověkali, jaký jumpscare, a napište mi příští hry. Takže hou a čau.